Letos uplynulo přesně 200 let od doby, kdy se v Opavě sešli zástupci Svaté aliance a dalších mocností, aby se poradili, jak postupovat při řešení mezinárodních politických problémů, zejména demokratizačního konstitučního hnutí v království obojí Sicílie. Dodnes se ve městě nachází spoustu památek a míst, které jsou bezprostředně spjaty právě s touto událostí. Pojďme se tedy podívat na některé z nich. Nejvýznamnější účastníci opavských jednání, tedy korunované hlavy, pobývali právě na Masarykově, tehdy Panské ulici. Bydlel zde například ruský car Alexandr, který obýval Larišův palác. Rakouský císař pobýval v budově někdejší jezuitské koleje. A představitel pruského dvora, pruský král Friedrich Wilhelm III., obýval Kastheimův palác, budovu dnešní Slezské univerzity, kde se právě nacházíme. Objekt se vyznačuje velmi pozoruhodnou a starobylou historií. Byl založen již na prahu 14. století jako klášter klarisek, který byl po velkém požáru v 17. věku barokizován. Později, po josefínských reformách, byl sekularizován a přišel do soukromých šlechtických rukou. Drželi ji například příslušníci rodu Skrbenských Hřiště či Sobkové z Kornic. Jedním z majitelů byl také Karel baron Gastheim, který svůj palác pronajal účastníkům opavského kongresu. V té době ovšem stavba vypadala poněkud jinak. Byla pouze patrová. Dnešní stav, za ten je zodpovědná stavební úprava, realizovaná pro potřeby zemské vlády Slezské teprve v 70. letech 19. století. Dílem radikální klasicistní přestavby z počátku 90. let 18. století byla také klenba tady tohoto průjezdu, opatřená nádhernou štukovou dekorací. Právě tuto klenbu mohl během svého opavského pobytu vidět také pruský král Friedrich Wilhelm III., který byl v tomto paláci ubytován. Tento palác rovněž navštívil samotný rakouský císař František I., který jej během své vizitace označil za vhodný k ubytování vzácných hostí. Ruský car se ubytoval v Larišově paláci na nároží Panské a Janské ulice, dnes je známý jako Blicherův palác. Jan Lariš Menich zakoupil barokní palác s reprezentačním sálem a barokním divadlem v roce 1800, a v letech 1816 až 1817 si ho nechal přestavět podle plánu Maximiliána Vilše. Tato adaptace se na barokním průčelí projevila ve třech částech. Přibyl reliéf s Panou Marií v Attice, alianční znak Lariš Menichu v trojúhelném štítu a také mříže balkonu a nadsvětlíku hlavního vstupu. Přestože adaptace nebyla v době kongresu ještě plně dokončena, palác byl již natolik reprezentativní, že mohl přijmout celou ruskou delegaci. Car zde měl veškerý potřebný komfort a dokonce si mohl užívat pravoslavných bohoslužeb v kapli, kterou si nechal přivést z Ruska a umístit do mansardového podkroví. Jan Lariš Menich si bohužel adaptovaného paláce příliš dlouho neužil, zemřel ještě v průběhu kongresu 23. listopadu 1820. Ve východním křídle, které se nachází za mnou, bylo v minulosti barokní divadlo postavené v 60. letech 18. století Ignácem Chorinským z Lecké. Později bylo zcela přestavěno, takže po něm už nejsou žádné upomínky, ale připomíná nám ho prosklená veranda, na jejímž místě byl v minulosti balkon s kovovou mříží, který právě k tomuto divadlu patřil. Společenský sál v prvním patře západního křídla vznikl při barokní přestavbě v první polovině 18. století. Za Lariš Menichu byl nově upraven, především byl vymalován dekorem mramorování, opatřen novými vstupními dveřmi a také dekorativními závěsy s tyčemi s motivem orlu. Car pravděpodobně bydlel v severním křídle, které je za mnou, za těmito dveřmi, a sál zcela jistě využíval. Byl totiž proslaven svými bohatými večírky, které prý v paláci probíhaly nejméně dvakrát týdně. Budovy na východní straně Dolního náměstí vypadají dnes přibližně stejně jako před 200 lety v době kongresu. Za mými zády můžete vidět dům Slezských stavů, potom kostel svatého Jiří a Vojtěcha a budovu bývalého gymnazijního muzea. Ve stavovském domě bydlel rakouský císařský dvůr. V kostele svatého Jiří a Vojtěcha se konala slavnostní mše za tehdy zemřelého maršála Schwarzenberga a gymnazijní muzeum poctili svojí přítomností mnozí významní kongresoví hosté. Nacházíme se v prvním patře bývalého konventního domu Slezských stavů,
v prostorech, kde byl původně byt slezského hejtmana. Zde byli na podzim roku 1820 ubytováni císařští manželé, tedy rakouský císař František I. a jeho manželka Karolina Augusta. Tyto prostory dnes využívá knihovna Zemského archivu v Opavě. Rakouský císařský pár v době svého pobytu v Opavě na podzim roku 1820 využíval pro slavnostní recepce nebo audience i tento slavnostní sál konventního domu. Přímo pro tento sál si i na konci pobytu císařských manželů vyžádali slezští stavové zhotovení dvou portrétů v nadživotní velikosti. Tyto obrazy zde visely poté až do roku 1918. Nyní se nacházíme v severním křídle budovy dnešního Zemského archivu v Opavě, kde v době kongresu sídlilo Opavské gymnázium. Za těmito dveřmi se nacházelo Opavské gymnazijní muzeum, které navštívili mnozí významní účastníci kongresu. V těchto místech původně stálo několik měšťanských domů, které byly později přestavěny na městský siročinec. Teprve v 18. století došlo k přestavbě této budovy na šlechtický palác, který sloužil také hostům Opavského kongresu. Do současné podoby ovšem byla budova adaptována až v závěru 19. století, kdy byla upravena pro potřeby Mariánského ústavu. Ačkoliv tomu současný stav interiéru příliš neodpovídá, nacházíme se v útrobách kdysi velmi honosného a slavného šlechtického paláce, který od 80. let 18. století patřil Čejkům z Bádenfeldu. A byl to právě Karel Čejka z Bádenfeldu, který ve svém opavském městském domě hostil knížete Golovkina, který byl ruským velvyslancem u rakouského císařského dvora. Je více než pravděpodobné, že tento diplomat procházel taky těmito prostorami, které dříve sloužily jako hospodářské zázemí tohoto šlechtického paláce. Je vhodné připomenout, že právě tady tato část města se od dob pořádání Opavského kongresu příliš nezměnila. Možná by ji poznal i tehdejší host, olomoucký arcibiskup Rudolf Habsburský, který byl ubytován právě v komendě řádu německých rytířů. Tady v této budově tedy prodléval během konání Opavského kongresu a bylo to nedaleko, v tehdejším probožském kostele na Nebevzetí Panny Marie, kde sloužil několik slavnostních mší. Také zde probíhalo hromadné běžmování věřících. A když říkám hromadné, bylo skutečně masové. Olomoucký arcibiskup byl opravdovým přeborníkem v běžmování a máme doloženo, že těch běžmovaných mělo být několik tisíc. Byli to věřící jak z Opavy a Opavska, tak i příhraničního pruského Slezska. V objektu bývalého dominikánského kláštera bydlel v době Opavského kongresu britský vyslanec ve Vídni Charles Stuart. Středověká, v baroku přestavěná budova v té době ovšem již nesloužila svému původnímu účelu. Klášter byl v roce 1786 zrušen, do jedné části byla umístěna škola a v západním křídle, kde právě britský vyslanec bydlel, fungoval nájemní dům. Stuart zde ovšem příliš dlouho nepobýval, většinu času byl ve Vídni s manželkou a do Opavy se vrátil až v závěru kongresu. Hlavní jednání pod taktovkou knížete Metternicha probíhala také v jednom z paláců na tehdejší Panské ulici. Byl jím šlechtický palác Sedlnických Scholtic, který v nároží Panské ulice a ulice Hrnčířské stával vlastně až do závěru druhé světové války. Poté byl těžce poškozen a nahrazen dodnes dochovanou novostavbou. Na Vánoce roku 1820 se většina účastníků opavských rokování přesunula do slovinské Lublani. Tam se už za účasti sicilského krále rozhodlo o vlastní vojenské intervenci rakouských jednotek do království obojí Sicílie. Připomeňme, že tehdy Opavou skutečně kráčely světové dějiny. Trojice takto významných suverénních panovníků se ve městě nesešla nikdy předtím a ani potom. Šlo skutečně o ojedinělou historickou událost.